Levé rukavice nasadit. Ochranu nechat kapsy. Když to nasadíte, máte k dispozici 3 hřebíky. Hřebíky budeme zabíjet hajcmanovým šroubem. To znamená, jak to postartuju, tak začnete zabíjet po dobu, kdy bude hrát smečka karmínu, buď se vám to podaří do nějaké všechny 3 hřebíky zabít, nebo to v určitém okamžiku utneme. Uvidíme, vyhodnotíme, v jaké pozici hřebíky budou. Samozřejmě, že ideální je, že bych se počítá, když je zabitý po hlavičku. Ohnutý a takový neplatí. Takže počítá se jenom hřebík, který je zabitý po hlavu. Pochopili jsme? A samozřejmě soutěž zakoučíme vypitím celůvky. Pozdravíme a tím pádem jsme skončili. Celůvky jsou. Celůvky druží podpíní policajti. Takže prosím, první policie, aby hlídali do tebe. Soutěžící a já ostatuju. 1-1, 2-2, 3-3 a pál! Takže na prvním místě jediný hřebík, který se tady podařilo soutěžícím všem zabít, je tablice středová. Na druhém místě je tablice pravá. Bohužel, nějak začít musíš. Tablice nemá jeden bod.